Ahoj, vážení, já jsem nějaký 806 a budeme já v tomto videu již vlastně jasně žážíš tří lokace ve Žavíce a to teďka je tady řeka, jo, protože si dálky jasně žil vážní. Ano, váží, jo, tady kachnu se škodní, ale ač bych měl svat obraz, jasně žil vážní. Dobře, vyskočím sem a tady máme vlastně jasně žáží to jak si hodně namáhavou úroveň, jasně žil vážní. Dobře, i váš kus pozabím a mimochodem vážení. Této lokace jsou úplně samý živočichy, jako byly v té předchozí lokaci, jasně že vážní. Taky jsou tam vlastně, jo, jasně že vážní váška, kachna nebo kače, nevím kde je, kdo to je, ale to bude kachna. Pak ještě ten naguan a ten, a ještě ta žába, jasně že vážní. Ano, úplně se má ano, vlastně úplně se má zvířátka, co... Vlastně, úplně ta zvaná zvířátka, co byly vlastně té druhé lokaci, tak co i tady budete řídit lokaci, jo, protože si dávky jasně žil vážný. Tady máme teďka první úroveň, která je vlastně hodně namáhavá, jasně žil vážný, no to taky je vidět, že je jako hodně namáhavá, tedy jo, až tady je to nejvíce namáhavé, jasně žil vážný. Tady si musíte dát opravdu, ale opravdu dobrý pozor, jasně žil vážný. Tady je to obzvlášť. Jo, obzvlášť tady je to takové nejtěžší, jasně žiju vážný. Dobře, teď ještě žabu pozabím, jasně žiju vážný. A ještě namáhavější je to právě tady na konci, jo, jasně žiju vážný. Jo, přesně tak, jasně žiju vážný. Ano, přesně tak, dobře, tak já zkouším tuto vážku. Ano, dobře, vážně, už tady nikdo není, výborně, tak dál, vážení. Dobře, vážně, je pozor teďka. Ano, to hezky tady, jo, tady, ano, sebral jsem to tady vlevo. Dobře, vážně, jo. Jo, tady vážky, kteří stejně všichni takhle letí, asi že vážní. A... Tady s koncem budu bojovat do cíle, ale proč bych to tady asi nechal váží? Je to škoda to tady nechat vážen tak. Tepak, tady vážku tak pozabím, jasně že vážný, tady úplně nahoře, jasně že váží, dobře. Je, no nazda, dobno, už jsem si myslel, že jste úplně spadl, ale nespadl jsem, taky dobře váží, ano, jasně že jo. Je, další bobříci jsou tady, jasně že vážný. A největší, nejdále to trvá tady u této vážky, tady je úplně nahoře dobře, když se skočil na tuto vážku, teď se vymnul tomu cíle, aby se náhle neskočil a protože bych skočil do cíle, tak už bych to nešel zvrátit zpět vážení. Jako aby jsem to do té vážky to pozabíjel vážení, protože vlastně váží, ano, jasně, že už je úplně dokončená, co pak nelze vrátit zpátky do této úrovni. To jedině, že by si musel hrát zase tu hru, to jedině, že by si tuto hru musel hrát celou znovu od začátku, jo, jasně, že vážný. Taky si taky dát posnávat na všechny případy pozor. Tak. Tak, tady jednu hrušku sebe, jasně, že vážný a dobře, jo. Jo, ještě tady stále tato vážka, tu si ještě nezneškodnil, ale teď už to dorazím, jasně, že vážný, ejda. Taky si hlavně dávat pozor. A taky hlavně musím vydat dole, protože já to mám kamenuska má nějak už dole, ještě nějaká vesnice u sebe. Víte, já bych tam neměl, správně bych tam neměl totiž na to, že jsou je prsty. Víte, aby tam byly vidět moje prsty vůbec, dobře, no tady naštěstí nevidím vás, že by tam byly, jako by tam byly vidět moje prsty. A teďka máme tady tuto úroveň, jasně žáří, která je taky stejně tak namáhavá, myslím, že to je celkově namáhavá úroveň. Jo, vážení, že jste tak, jasně že vážení. No, to bude boj, obzvlášť touto lokací bude boj jako o život, jasně že vážný, tedy první a druhá úroveň, to obzvlášť první a druhá úroveň, jasně že vážný, takhle namáhavé a takhle stejně namáhavá je pátá úroveň a šestá úroveň, jasně že vážný, této třetí lokaci, jo, protože si tak jasně že vážný. A my, jestli jste sešli nějaký pípaní, tak se moc omlouvám, on je tady totiž papoušek váže, že víte, já jsem u babičky a ono má tady papouška, jo, přesně tak, jasně žáží, tak se to moc, jasně žáží, tak se to velice moc omlouvá, nezlobte se, ale jako já za to prostě můžu. Ještě víte, jako ještě začal, když ho babička dostala, tak mě nějak štval, že on pískal, velkou kuchni pípal. Já jsem mu říkal, jako ať přestane.
To ještě, když už jsem byl na něho, to ještě jsem byl nějaký někdy i agresivní na něho. A viděl jsi, že on nepřestal prostě svýpal. Jo, já si žil vážný. Ten papoušek, jo, přesně tak, já si žil vážný. Dobře, vážný, teďka jsem, já si žil vážný. Ano, jo, přesně tak, já si žil vážný. Jo, tady je obzvlášť, jo, já si žáří, taky vidíte, že to hodně máme, dobře. Tady je to kladí naštěstí bobříci, nejsou, jo, my chodím, víte, ráží, co se týče toho, jak to, že můžeme říct, že o někoho jako vylézají, nebo tak nějak, tak taky jsou tady bobříce, taky klády, které buď fungují, anebo nějaké, některé taky naopak vlastně nefungují, já si že váží, dobře. Ještě tady vážka, teďka skočím vlastně sem. Jejda, no, zase jsem čekal, že vyskočím sokol, dobře. Že vyskočíš tu síť vážení. Mimochodem síť jako vlastně, které můžete vyskočit výši, mimochodem ta sama jako byla ne ve dvě lokaci, ale už taková byla váží i tak, ale byla plní lokaci, já si že vážení. Jako vlastně pavučina, jo, protože si tak, já si žáží, taková pavučina, po které můžete vyskočit vysoko, já si že vážení. Je, pozor, bobříci. A tady taky bobříci. Jo, teďka hele, tady právě je to takové hodně namáhavé, dobře. Jednu vážku se zneškodnil. Já si žiju vážný, teďka tady. Živočichové. A tady vášku. Tady s váškou si vybojuji, já si žiju vážný. Až platí zase s něm, jako jsem, ano, dobře, skočím, já si žiju vážný. Ano, jo, protože si tak, já si žiju vážný. Ano, vážný. Tak, ano, vážný, já si žiju. Výborně váží, ano, jasně, že jo. Tak, tady s sebou toto ovoce, jasně, že vážný. Je! No, nazdá váží, ale dobře, zatím pořádku všechno, už se na cestě energii nestratil. Dobře, tady vážky, jasně, že vážný. Ano, tady s sebou energii navíc, jasně, že vážný. Dobře, vážný. Ano, vážný, teďka, jo, já si žáží, tady vážka, aby si poletuje, dobře, už na ní skočím, já si vážný. Dobře, tady na leguána skočím, nebo nevím, jestli to je jako leguán, nebo nevím vůbec, co to je za život, jestli to nějaký krokodýl, nebo nějaký aligátor, já nevím, prosím, kdo to je vážný, nevím, vážný. Dobře, jsem tady, skočím na kachnu, já si vážný. Tak, když se nikým pane zneškodnil. A tady je to obzvlášť takové. Jo, taky stejně tak namáhavé, já si žiju vážný. Taky několik vážek je tady, já si žiju vážný. Jo, váží. Tak, jestli se nejskočím. Dobře, skočí, když se nikým pane zneškodnil, výborně. Teďka takhle váží, já si žiju. Dobře vážný, teď skočí tady na vážku. Pak tady na kachni, já si žiju vážný. Dobře, tady na vážce si skočím a i na této vážce a pozor, bobříci. Jo, já si žiju vážný. Teďka vyskočím takhle, já si žiju vážný. Jo, ještě tady s sebou jednu jedno hrozné víno, pak tady dva ananesy. Dobře, pak tady skočím na vážce, pak tady na leguánovi a výborně, už si to pofočím do cíle, po těchto vlastně po bavánu, ty se stříží vlastně s melounem, já si žiju vážný, ano, nebo vlastně po banánech, které se vlastně stříží s melouny, a už je tady cíl, výborně, a další úrovně tady. A dobře váží, jo, já si žiju, teďka spadnu sem a přesto vidíte se, že to něco bylo, ano, byl tam život navíc a dva květáky, jo, přesně tak, já si žiju vážný. Dobře váží, ano, jasně, že jo, pak tady cibuli, jasně, že váží, pak tady skočím na vážce, pak tady další vážka, jsem další neskočil z vážka, a i ta leta, dobře, a teďka, tady vážka, jasně, že vážní, dobře, jej, no, ale dobře, pak trošku namahejší, teďka, je to takový jenom pak můžete jít touce, co pak už vás nemůžete, ano, byly tam dvě vážky, pojetující se na ní jste skočili, s tím jakýmhle zneškodní a mám se jako přijít jako vlastně novou stranu, jasně žáží. Pak tady vážky a tady vlastně je jasně žážný,
Ano, nikam dál se. Nedostaneme jenom vlastně 27 životů navíc a pak půjdeme vlastně zpátky, asi že vážní. Ano, tady vážky a tady je ten život navíc, asi že vážní. A jdeme zpátky, jo, že si tak, asi že vážní. Ano, dostali jsme, že jsme spadli až vlastně sem, já jsem až dobře, už není nic. Je, kachna tam byla, dobře vážní. Když se ní skočil, pak si skočím na těchto, po těchto plošinách. Já si žváží, pak je tady váška, žába a tady taky váška. Sebou držešeň a jablko, nebo co to tam bylo. Pak vlastně sebou já si žvážím tady. Teď nevím, jestli to je celé, nebo pováží. Je, bobři, pozor vážení. Dobře vážení. Pak ano, síť. Potom ano, výborně energie navíc. Váška mám. Ano, váží, já jsem žil 29 životů. Ale jedno zlíčko, protože to jsem říct sebe energie navíc. Tím pádem vlastně váží a nežil jsem sebral. Vlastně mě jsem koplný proč energii a sebe jsem jedno zlíčko. Tím pádem jsem dostal jako jedno kožel navíc, ale bylo tam jedno zlíčko váží. Jedno zlíčko váží, ano, jestli žil. Za to, kdyby jsme sebrali tu hlavu žalvíka, tak bychom získali vlastně 5 srdíček navíc, jestli žážení. Tedy vlastně život navíc komplet, jako život navíc a protože srdíček to byl stálý, jestli žážení. A tady je cíl, výborně, konečně hotovo a tady je další úroveň. Ve třetí lokaci. Tak zatím tady začátek, dobře. Ano. Když jsem vášku zneškodnil, teďka si to pojdu takhle, já si žážím sebou tady toto. Tohleto. A tady je váška, já si žváží. Dobře, teď skočím, ano, když jsem skočil sem. No, bobře jsou tady, já si žváží. Váška zneškodně výborně. A teďka zneškodí tady kachnu, která si pochází kolem té klady, za kterou se vlastně se ti bobři skrývají, já si žváží. Dobře, skočím tady na vášce s sebou. Tady květák, pak tady nějaké ty ovoce a zemí, co tady je, no tady toho paru několik vážení. Tady je dokonce zohrášky blusku, pak tady banán, takže banán. Potom se budu vlastně již tady. Skočit na tu poslední síť a vyskočit se až nějak si vysoko, já si žáží, dobře. Tady je vážky, to už neškodím, spalnu si to tudyma. A spalnu jsem si to až vlastně sem, já si žáží. Dobře. Kam se dostanu? Ano, samozřejmě. Život navíc jsem získal, já si žiju vážný. A jdeme si to hezky dál. Tak, ano. Hezky. Tak. Žába tady. Neškodil jsem jí. Výborně. Teď si tohleto sebeu, já si žiju vážný. Neškodím vášku. Vezmu mlkevky, tak. A hezky si to jdeme dál, já si žiju vážný. Neškodil jsem tady vášku, pak si tady střelnul, že sebeu, já si žváží. Dobře, vyskočím na sítku, neškodím vášku. A vlastně zeškodím tuto vášku, já si žváží. Dobře, pak tady to leguána, jo, já si žváží. Skočím sem. Dobře. A tady je to trošku potíž, protože seberete energie navíc, tím panec ale slovně spanete. A budete muset ocenit na začátku a budete muset, já si žáří to, musíte se dostat, až tak, že se dostal prostě. Ale pokud prostě budeme takovým tempem, všechno jako budete jako takový, jak bych to řekl vážný, budeme se takovým speedrunem, tedy že jako budeme jako hodně chvíli běžet, tak se dostaneme tam, kde se to stalo. A pak už zase bude hezky v kruhu, že může zneškodňovat jasný živočichové a zbírat ovoci a zbírat ovoce a zeleninu a zbírat veškeré ovoce a zeleninu. A už jsme se tam a už jsme tam, kde se to stalo výborně. Hezky pokračujeme. Všechno to může to tady pozbíráme. Ano, já si žil vážný. Dobře. Tak, hezky, já si žil vážný. Dobře, tady kachna, pak tady to sebeu. A tady už je cíl. A jak mě se to takhle zneškodně, zkoušel, když jsem skočil cíle a tady je další úroveň, teď vám připosím, že vlastně tady páté lokaci. Jo, jasně, že ano, vážný. Ano, to vidíte správně. Ještě to teďka, tato úroveň, jasně, že vážný.
taky jaksi hodně namahavá, ale dobře vážení. Jo, teďka zase budeme s nějakými namáhavými situacemi bojovat. Teď je to tady na začátku dobrý, ale pak vážně vidíte, co bude dál. Může být a pak zase komplikovaný, zase že vážný. Ano, tady se to sebral a teďka dají kteživášky, kteří si tu tady letí. Jasně, že vážný. Seškodím jednu po druhé, jasně, že vážný. Dobře, a tady jsme, jo, tady je plný namáhavá nástraha. Kterou, ale vážně, jasně, že jo, jsem hravě zdolal, výborně. Dobře, to vlastně v té úrovni, tam byla plný namáhavá nástraha, kterou jsem překonal bez problémů. Výborně, teď se dostaneme, teďka jdeme po této cestě a kam se tedy dostaneme, vážení. Ale ta cesta nevede k cíli. Je to jen taková slepá cesta a vede, a už to tady vidíte, váží, životu navíc, jo, přesně tak, já jsem vážný. Tak. Jo, já jsem vážný. Ano, teďka, ano, začnu tady vážku, já jsem vážný a... No, samozřejmě, si to jdeme dál. Já jsem vážný. Dobře, tak a tady jsem se dostal, jo, tady je taky však život navíc, já jsem vážný. Mám 3 životů a 5 srdíček. Tedy to znamená, že když sebou někde jedno již jedno srdíčko, tak získám vlastně život navíc. Ale budu mít ten jedno srdíčko, já jsem vážný. Dobře. Tady vážky, na vážky se skočím, já jsem vážný. Je, dobře. Jo, já si že vážný. Ano, a už si to jdeme dál. Tak hlavně opatrně. Je tu několik nástrah, které mě můžou taky tužba nečak mě překvapit. Já si že vážný. Dobře. Jo, jasně, Leguan. Je po něm, výborně. Je po této vážce. A žijíš 2 energie navíc. Já si že vážný, výborně. Já si že vážný. Dobře, tady to sebeu hezky, já si živáží a jdeme, samozřejmě si to jdeme dál, já si živážím. Tak, hele, vážka, výborně váží, ano, já si že jo. Tady klády. Dobře, a leburány si to tady kráčí, na ně skočím. A na tohoto taky skočím. Tahle klada nefunguje, ale a tahle taky nefunguje, dobře váží. Na vážku jsem skočil, já si vážný. Dobře, ano. Tak. No, když jsem na tu vážku vyskočil a teďka takhle hezky, já si vážný. Dobře váží, ano, já si jo. Ano. A teďka na této váži si to vyskočím, výborně váží, ano, jo. Teďka opatrně, teď je to zatím dobují, teďka je zatím vzduch čistý a tady váží teďka. Jasně, vážky. Několik vážek tady dokonce. Dobře. A hele, super, tady už je konec. Je tady totiž cíl. Ano, 5. úroveň vetežní lokaci je už teďka hotová. A tady vidím, hele, omáčeho zvířatek 389 a seban ovoce z jediny 166 340. Co to má být, vážení? Připadám, že mi nějaká cesta, kterou jsem mohl nějak, jak se přehlídnout? No nevím, dobře, nevadí, váží, jdeme na další úroveň, tady je, já si že váží. A začátek je ale opravdu hodně namáhavý, protože vážení, tady jsou samé obsazí plošiny a několik vážek. Dobře vážení, taky každá ta hopsací plošina skáče nějak nízko, ale někdy můžete vyskočit až vysoko vážení. Tak tady taky skáče jako pohodě, ale tahle no, už z toku víc se vyskočil, já si že vážení. Dobře, tady na této váži si to vyskočím, já si že vážení. Dobře. Ano váž, já si že jo. Dobře váží, jo, přesně tak, já si že vážení. Ano,
Jasně, že vážný. Dobře, tuto vážku se zeškodnil. Získal jsem život navíc. Ano, jo, jasně, že vážný. Je, jde. No, a ještě jsem přistál tady, dobře. Vyskočím si to již takhle. Tak, takhle, dostal se již vlastně až k těmto čtyřem úzkům plných hrášků, jasně, že vážný. Dobře, pak vlastně sem, čtyři ananasy teďka, energie navíc. Jo, jasně, že vážný, tady vážka. Dobře, tak teď jsem se bavil energie navíc, tady odsud, jasně, že vážný. A už ne, už to nemá, takže to bych měl za sebou. A tady je vlastně ještě to, tam má nástra, kterou jsem taky bez pomoci, jsem však bez pomoci překonal, jasně, že vážný. Dobře, 4 jablka, 6 banánů, 1 žába, kterou okamžitě zlikviduji, jasně, že vážný. Tak, leguana ze školní a sebou to, co je vlastně tady. Tím pádem jsem se dostal zase k těm obsazným plošinám, ale již jsem je přešel a teď jsem tady. Ano. A už jsem zase tady, kde jsem moc musel s pánou Višní, tam jako něco takové něco zajímavého jako vlastně zaujalo, tak jsem to sebral samozřejmě, jasně, že vážný. Dobře váží, ano, jasně, že jo. Ano, že jo, navíc mám 46 životů a 5 srdíček. Jasně, že vážný, výborně. Tady váška a letí zase sem. To ne, já jí zneškodně, ukážu prostě, výborně. Taky, že jsi mi ukázal. Zneškodní leguána, sebou tady to, co tam je, váží, jasně, že jo. Zneškodní tohoto leguána teďka. Vyskočím na tyto plošiny, jasně, že vážný. Dobře váží. S sebou jednu, tady jednu mrkev. Tady dva mrkve, dva ananasy. Je. Dobře vážení. Ano. Tady váška, která si to neletí. Tady dva, tady dvě maliny. Tady taky dvě maliny. Pod obsazí plošinou. Pod takovým obsádkem, jasně, že vážení. Teď se jenom podívám, kolik je hodin, ale dobře váží, jasně, že jo, výborně. Tak jo. Dobře, půjdu samozřejmě dál, jasně, že vážení. Jo, teď se to dostal již takhle sem. Jo, tady dílček tomu musí začít. Dobře, začnu si i tady kachnu a ještě začnu tady tohle gula, jasně, že vážení. Ano, vážně, asi že jo. A jsme tady u energii, již u těchto, jenom u těchto dvou energií navíc. A seberu je všechny, co tady jsou. A teď tady zneškodím si vážku, zatím jednou jsem ji skočil a teď skočím na ní podruhé a už padá dolů. A zneškodím tuto vážku samozřejmě. Tak, já jsem vyskočil a již jsem se pak vlastně ocitl na této plošině. Dobře, vážný. Dobře, skočil se jí po druhé a už padá dolů, výborně. Teďka vlastně sem, jasně, že váží. Skočí na tuto vážku. Je! O, teď jsem ztratil energii navíc. Moje energii, teď jsem ztratil jednu energii, jasně, že vážný. No, trošku jsem riskoval, jak jsem trochu riskoval. Tady žábu vypadá to, že budu se neškodnit. Není, že ani budu se skočit několikrát, ano, už jsem nic neškodil, teďka tady. Vlastně, vážky. Ale trošku vytráží, dostal se tím trošku. To bylo ale dobře váží. Teď se ani jednou skočil, teďka ano, už spadla dolů. Teďka neškodím tuto vážku. Ano, jejda. Dobře, tak tam zase naskočím a dostal se tam, kde jsem spadl, jasně, že vážný. Ano, a jdeme dál, hezky, jasně, že vážný. Dobře. Jo, jasně, že vážný. Jej. Dobře, ano, vážka, na vážku skočím, jasně, že vážný. A mimochodem, již víte, vážení. No, tak bych mohl říct, víte, bude se však blížit osa 4. výročí Lakosa 6, jestliže já žijí.
Natáčím totiž dneska 1. října 2022, jasně že váží a vlastně to váží, ano, jasně že jo, jasně že váží mý, no, 1. října 2022, už za chvíli bude 4. výročí Lakosa 6, jasně že váží mý, jako oslava, 4. výročí Lakosa 6, jako vzniku YouTube kanál Lakosa 6, výborně, a dokončená je již tato úroveň, výborně váží, ano, jasně že jo, a toto už je 4. lokace, to už si zame, to už, boď víc, asi už dál nebudu hrát, dobře vážení. Tak vážení, z tohoto videa by to bylo tímto pítním panem všechno. S váma sloučím a příští minulý zase se mnou. Ahoj.